Ahoj, já jsem Karin a vítám vás u dalšího vánočního nákupu. A dneska to bude oddychové zábavné čtení a omlouvám se, budu mluvit prostě, ale nemůžu za to já, ale názvy knih. První knížka, kterou vám představím, je od amerického spisovatele a blogera Marka Mansona a jmenuje se Důmyslné umění a nebo jak mít všechno u, a to je kvízová otázka. A je trošku jiná než všechny motivační knížky, protože Mark Manson říká, někdy jsou zkrátka věci na hovno. No a abych vám lépe nastínila, o čem je, tak vám rovnou přečtu názvy kapitol. Nestažte se, štěstí je problém, nejste výjimeční, hodnota utrpení, vždy si vybíráte, pletete se úplně ve všem, selhání je cesta vpřed, je důležité říkat ne a potom zemřete. I když to působí depresivně, tak je to vlastně hrozně osvobozující čtení v kvantu pozitivních knih a koučovských rad. Myslím si, že je ta knížka vážně skvělá a hrozně oddychová a na závěr vám z ní ještě něco přečtu. Mít u prdele neznamená být lhostejný, znamená to být spokojený s tím, že jste jiný. Další knížka, kterou vám představím, je od amerického humoristického spisovatele Payna, který je v podstatě takovou obdobou Hrabala. No a proslul knížkou Mládí v hajzlu a já vám dneska představím z hovna Bitch, která vypráví o Danieli Richardu Nixonovi. Jehož jméno asociuje amerického prezidenta ze začátku 70. let. No a je to 38-letý muž, který je nespokojený ve své práci a je závislý na alkoholu a nikotinu a jeví se být jeho život prostě katastrofální a horší, že už být nemůže. Samozřejmě, že to nebude tak katastrofální, jinak bych vám ji nedoporučovala. Je to v podstatě velmi zábavné, osvobozující a humorné čtení. A v čem je úplně nové a jiné oproti Paynovým knížkám je to, že je doplněné poezí. Ta se nachází na konci každé kapitoly a já vám kousek ocituji. Například Výlov lásky. Vyplouvám ve své bárce vetké a zkouším háček nahodit, jenomže v tomhle moři chladném je těžké lásku polapit. Vody jsou dávno vylovené a rybky pěkně zmlsané, čeká mě leda ušklíbnutí, ošklivý pohled, drsné ne. A do třetice vám představím knížku pro ženy, ostatně se nacházíme v oddělení ženské romány a je to Hledá se Romeo od Alexandry Potter. Alexandra Potter je britská autorka, která publikovala například v časopise Elle a pracovala taky pro Vogue. No a tato knížka patří k jejím raným, vyšla v roce 2002, ale až nyní jsme se dočkali překladu. A sama autorka říká, že tu knížku má opravdu strašně ráda a dala si s ní taky docela dost práce, protože si vypůjčila paralelu Romea a Julie, tak se vydala do Verony, postavila se na pověstný Juliin balkon, ale taky protože hlavní hrdinka Julie pracuje v reklamní agentuře, tak studovala prostředí reklamních agentur. A Alexandra Potter říká, že si v této knížce pokládá otázku, co to je láska, co to je romantika a jestli jsou to opravdu jenom svíčky a dárky nebo spočívá v úplných maličkostech. No, pokud ale nejste úplně fandové ženských románů a líbí se vám přesto nějakým způsobem romantické příběhy a paralela s Shakespearem, ale jste trošku náročnější čtenář, tak by vás třeba mohlo bavit od odčenáška Romeo Julie a tma, kterou moc doporučuji. Takže dneska jsme si představili knížky, které bych já osobně zařadila mezi oddychové čtení a bylo to Důmyslné umění a nebo jak mít život u, kvízová otázka, z hovna bič od autora Života v hajzlu, no a do třetice ženský román Hledá se Romeo, no a já jsem vám ještě doporučila od odčenáška Romeo Julie a tma. A příště se na vás budu těšit u světové beletrie.